Tak Ziki, dneska zápas s těžkou hlavou, potom třetí třetina byla jasně vaše, kde se to zlomilo? Já si myslím, že dneska to bylo od začátku na naší straně vlastně s odpovědností. Makali jsme od samého začátku, nepolevili jsme nikde. Vlastně když jsme dostali gól na 2-2, nesložilo nás to, ještě víc nás to nakoplo. Dohrávali jsme, v tomto je, tohle to musíme hrát každý zápas. Jistě každý se mnou bude souhlasit, že to byl asi tvůj nejlepší zápas, souhlasí s tím? Asi je to pravda. Doufejme, že bude víc takových. Vytvořil si hodně gólových šancí, která třeba se ti líbila nejvíc a kde to bylo v tom, že se to dneska tak zlomilo, že si podal takový výkon? Tak nejvíce mi asi líbila náš druhý gól, jakoby, co jsem nahrál Jirkovi Cetkovskýmu, protože něco takového zkoušíme na tréninku a sem tam to vyjde. No a kde se to zlomilo? Šli jsme si zatím všichni, to si myslím já. Jednou ti to nevyšlo, chybělo jenom zvednout o pár centimetrů. Nečekal jsi to, že ten Jakub Škarek tam ten beton takhle dá? Už jsi viděl gól? No, po té prohazovačce vlastně už jsem teda doufal, že to bude gól, ale nepřibrzdil jsem si a vlastně, jak jsem natažený, tak tam už se to nedá zvednout nahoru. Viděli jsme taky první bitku Joše Gretna. Nakoplo vás to, protože jste potom hodně dohrávali všechny souboje a docela tvrdě? Já si myslím, že jo, ale vlastně na druhou stranu i hlavu to nakoplo. Začali nás taky dohrávat, ale určitě nám to pomohlo. A zeptat se musím si, prej lama živčí srdcí, tak co je na tom pravdy? Myslím si, že nic.